Konstantin Badigin, Dobyvatelé ledových moří. Část třetí. Přistoupil k němu úřadující tisíc kníh, Kuzma Terentěv. Klidným hlasem začal eufemiovi líčit hlad a nemoci v Novgorodu. Mnoho novgoroděnů se pro spásu duše utíká do blízkých i dalekých klášterů nebo prchá do půlnočních krajů. Silní slábnou, slabí umírají. Tisícník se odmlčel, vyňal list z vřezové kůry a přidržel si jej blízko u očí. Mrtvých je v Novgorodu mnoho. Jen v jediném hromadném hrobě v Pruské ulici je jich pohřbeno tři tisíce. Kromě toho jsou přeplněny hrobky v Ludíncevově ulici a v Kolenu, které vykopali tvojí sloužící. Vladika seděl se zavřenýma očima. Bylo těžko uhádnout, zda spí nebo je vzhůru. A Mosov pohlédl na Vladikovu voskově bledou tvář, pokrytou hlubokými vrázkami a pomyslel si. Už mu nezbývá mnoho života. Tváře jsou už bez krve. Tisícník dočetl zprávu, a vrátil se na své místo. Ze skupiny starých posadníků vystoupil statný, vysoký bojar s jizvou poráně šavlí ve tváři. Kabátec světle modré barvy slušivě obepínal hruď vojáka ze šedivějšího ve zbraní. Přes kabátec měl krátký pancéřový nátělník. Navyklým pohybem ruky si poopravil krátký meč na širokém opasku, a začal vyprávět o vojenských přípravách a válkách v sousedních zemích. Vladika seděl v nezměněné poloze se skloněnou hlavou a zavřenýma očima. Teprve když starý posledník začal mluvit o několika tisících pohanů v obleženém městě, kteří raději dobrovolně zahynuli v ohni, než by padli do rukou křižáků, pohnula se Eufemiova víčka a jeho oči se otevřely. Ti boží rytíři, ti psy, jsou horší než pohané, zvolal jasným hlasem vladika a znovu zavřel oči. Starý tisícník, který měl na starosti výstavu města, budování kostelů, opravit dřevěné dlažby, studně a městské vodovody, oznámil, že na přání velkoknížete bylo do Mosky posláno dvěstě zedníků. Hlava Vladikova se sotva znatelně pohnula. Jakoby by na souhlas s tím, co bylo řečeno. Místo u Vladikova křesla zaujal důchodní Feodor. Dlouho a nudně mluvil o hospodářských záležitostech sofijského chrámu. Trufan Fjodorovič zaslechl, jak vypočítává různé kožišiny, mroží a tulení kůže, mroží kly, ryby a jiné zboží dovážené z půlnočních krajů. Konečně přestal důchodní číst a pravil jiným zvučnějším hlasem. Vladiko, Přeji si tě spatřit suchozemští kupci. Vladikovi oči se otevřely, Jeho tvář rázem ožila. Pohledem svých rozumných, pronikavých očí přehlédl schromážděné, jako by někoho hledal. Vladika bude ještě dlouho živ, napadlo Amosova, když se setkal s bystrým pohledem starého muže. Ještě dlouho. V jeho očích je mnoho síly. Pozvě dál, otče Feodore, pokynul Vladika. Důchodní dal znamení a dva vojáci se sekirami stojící u vchodu otevřeli dveře. Trufane, pobídl vladyka Mosova. přistup blíž a dobře poslouchej. Amosov se přiblížil a stanul vedle Eufemiova křesla. Vladyka už nezavíral oči. Nýbrž se zájmem přihlížel, jak se k němu blíží skupina v mužů v cizokrajných oděvech. Důchodní se k němu naklonil a zašeptal mu. Jsou to hosté z Anglie, Dánska, Flander a Janova, Peršané, Arabové, Arméni, Židé i kupci z Buchary. Vladika pokynul hlavou a pak sám něco zašeptal důchodnímu. Feodor poodešel stranou a zvizel v davu. Ze skupiny cizích kupců vystoupil muž v černém sametovém oděvu s krajkovým límcem. Uklonil se Vladikovi, drže v rukou velkou čapku s perem. Ze které je země? zeptal se vladyka Amosova. Ten? Ten je z Anglie, odpověděl Trufan Fjodorovič, stojící těsně u eufémie. Kupec dlouze a obřadně zdravil vladyku jménem svým, jménem osadních kupců, a když skončil, znovu se poklonila umlku. Sněmovní tlumočník, písař Gavrila Koň, plyně přeložil angličanovu řeč. Klidná vladiková tvář nevyjadřovala nic. Leda únavu. Černé otvory očí a bez zubé stařecké dásně podávaly důkaz o vysokém stáří eufemiově. Řekni anglickému hostu, že nejsem pánem velikého Novgorodu. Lid novgorodský sám spravuje své záležitosti. Vladyka na dech. Ať kupec mluví, znovu se obrátil k tlumočníkovi. Anglický kupec začal ze široka. Vyprávěl o své zemi, o jejím bohatství, o velkém počtu měst, o množství lidu, o prudkých a smělých válkách, o velkých námořních lodích a zkušených mořeplavcích. Nikdy jsem neslyšel o vašich plavbách, přerušil náhle eufemii tlumočníka. to v novgorodské zemi je odvážných plavců jako oblázků na mořském břehu. Víme o vynikajících plavcích Velikého Novgorodu, souhlasil kupec ústivě. A je velmi smutné, dodal, že námořní cesta k Novgorodu je uzavřena. A nejen kupci z jiných zemí, nýbrž i sami novgoroďané jsou nuceni obchodovat prostřednictvím Němců, kteří se zmocnili moře. Vašim kupcům tak přece uchází zisk. Obchodníci z Lubeku se před námi chlubili, znovu se ozval Radika, že u nás koupí lišku za groš a liščí ohon vám prodají za tolar. Možná, že ani ne tak novgoroďanům, jako spíše vám je Han za trnem poku. se zasmáli. Smáli se též cizozemští kupci. Angličan pokračoval. My všichni si přejeme, aby novgoroďané obchodovali tak jako dříve, podle starých zvyků. U vás se setkává zboží z východu i západu, a cesta po moři musí být pro všechny obchodníky volná. Cizinci uvítali Angličanova slova souhlasnými poznámkami. Všichni čekali, co Vladika odpoví. Avšak Eufemí mlčel. Opět zavřel oči. Kupci se domnívali, že Vladika usnul a hleděli rozpačitě jeden na druhého. Chceme pomoci anglickým i dánským obchodníkům a vůbec všem zámořským kupcům. Pravil náhle vladyka a pohled na schromážené překvapivě jasnýma očima. Rozhodli jsme se, že letos prodáme své zboží v dánské zemi a tam také zboží koupíme a dovezeme je do velikého Novgorodu. Jestliže dánský král a dánské kupectvo výjde našim lidem stříc, budeme tak činit i nadále. Ano, ano, přimluvíme se u krále za novgorodské kupce, ozvali se svorně všichni dánové. Obávám se, že vám v tom zabrání Hanza, znovu přestoupil angličan. Moře se hemží piráty. Němečtí kupci pevně uzamknou řeku Něvu. Jak chcete provést své zboží? Kterou cestou? O tom nechť přemýšlejí naši kupci sami, odpověděl Vladika v Novgorodčtí obchodníci se odedávna plaví na svých korábech po všech mořích a dovedou držet zbojníky na úzdě. Chceme žít míru a obchodovat se všemi zeměmi světa. Vladika pokynul směrem k vracejícímu se důchodnímu. Ten dal znamení a dva sloužící přinesli veliký koš přikrytý červeným hedvábím. Postavili koš na podlahu u vladikových nohou a sněli přikrývku. V koši byli mroží kli, vážící každý více než půl pudu. Čelní část klu byla ozdobena zlatem a byl na ní nápis Gospodin Veliký Novgorod. Vladika Velikého Novgorodu Eufemiň vám daruje toto vzácné zboží z půlnočních krajů kli morského zvířete zvaného mrož, pravil důchodní. Kupci potěškávali nevýdané obrovské kly. Pak jeden za druhým přistupovali k Vladikovi, kláněli se a děkovali. Jakmile se za cizozemskými kupci zavřeli dveře, vladyka vstál, pokynul Amosovovi a těžce se opíraje o berlu, odešel do svého pokoje. Kapitola pátá Vzpoura Stěpanková žena Amefa přiběhla ráno do tmavé kůlny, kde pracoval cechmistr koželuhů Afonia Sirkov? Klopítajíc přítmí o vlhké zapáchající kůže ležící v hromadách na hliněné podlaze, došla Amefa k prvnímu dělníkovi poblíže dveří, který co si obracel dlouhou tyčí v dubové kádě. Kde pracuje Sirkov? zeptala se šeptem Amefa. Mládne se opíral celým tělem o tlustý konec tyče a s námahou převracel těžké kůže když zaslechl šepot, ustal v práci a pohledl na mladou, hezkou ženu. Byl by se s ní rád dál do řeči, ale pak si to rozmyslil a mlčky ukázal k vzdálenému koutu. Tam, pod hořákem se dvěma loučemi, schýbal se na napjatou kůži silný muž se širokým ryšavým vousem. A mefak k němu přistoupila a beze slova zůstala stát. Zář loučí osvětlovala drsnou tvář výrazných rysů s hustým obočím. Co chceš? Tázal se z cirkov z hurta, když žena stále mlčela. Zvedl hlavu a spatřil slzy, lesknoucí se v amefiných očích. Dodal proto vlídněji. Tak řekni, cerko, proč si přišla? Plakat můžeš až potom. Pacholci Bojara Boževa unesli v noci Stěpánka přímo z postele, řekla rychle Améfa, hledíc prosebně na ryšavce. Bojar ho mučí a hrozí, že mu vypálí oči. A Foňa Sirkov se zamyslil a zvolna si otíral ruce o zástěru. Jak víš, co dělá Bojar? Septal se Bojár Bojar je přeci mrtev. Včera jej sněmovníci schodili z mostu, viděl jsem to na vlastní oči. Řekl mi to jeden Bojarů sluha, běžela jsem za mužem až do dvora a čekala u dveří. Božev, je živ a zdráv, rybář ho zachránil. A Mefa se otočila k temnému koutu a hlasitě se rozeštkala. Pojďte sem, chlapci, vykřikl se mistr. Nechte teď práce. Brzy se učňové i tovaryši schromáždili kolem Sirkova. Řekni jim, dcerko, co jsi vyprávěla mě, začal Afanasi. Avšak v téže chvíli bylo venku slyšet spěšné kroky a hlasitý zrušený hovor. Afanasi Ivanoviči, volal nějaký muž a vpadl do kde jsi, kamaráde? Máš tady tmu, v první chvíli není nic vidět. Do kůny se jeden za druhým nahrnulo několik mužů. Pojďte dál, chlapci, zval je Sirkov. Buď zdrav, Timocho. S jakou si přišel a koho to přivádíš? Dějí se divné věci, začal muž nazvaný Timocha. Divné věci, Avanasí Ivanoviči. Naši bojarové jednají proti starému právu. Protiví se s němu. Všechen lid soudil včera Stěpana a Boževa. Sněmovný rozsudek zněl, že Bojar má být potrestán smrtí. Před očima všech ho schodili z mostu. Ale všechno se zvrtlo. Bojar je živ a zdráv, když to Stěpanka spoutali řetězem. Vím o tom, Stěpankova manželka je zde a pláče. Sirkov ukázal na ženu zlikající v koutě. Všechno mi vyprávěla. Timocha i ostatní pohledli na amefu, a zvedli ruce k čepicím. Náš pán, bojar Božev, pokračoval Sirkov, je zíře. Škoda slov, patří do Volchova. Vždyť on ani neplivé, jen tak na zem, nýbrž do nějaké nádobky anebo k jakési konvice. Za to má dobrý zvyk. Když spí, můžeš jít klidně kolem něho, nedostaneš holí, dodal Grosy. Všichni se zasmáli. Víte co, chlapci? Rozhodl náhle Sirkov. Nechte práce musíme osvobodit Stěpanka. Ty, Vaňucho, ty, Fiodore, a ty, Ilio, nařizoval, běžte na náměstí. Ty, Mocha, vás povede. Rozhoupejte sněmovní zvon. A bude-li vám sněmovní písař bránit, namlaďte mu. Sbohem, Bohem, chlapci, a pořiďte dobře. A Ivanovič Ivanovic Sirkov sněl čepici a dlouho stál beze slova. A znovu sněmovní zvon svolával měšťany a vyplašil vrány a holuby, takže v hejnech zvlétli nad městem. Sněm byl bouřlivý. Zámožní občané a chudina se dostali do prudkého sporu. Zdavu se ozývaly výkřiky žádající vydání Stěpanka a potrestání Bojara Boževa. Sněmovníci se dožadovali spravedlivého soudu podle ruského obyčeje. Ať polibí kříž, volali měšťané. Zvolte dva bojary a dva muže z lidu. Jak dlouho nás chcete utiskovat? Netrpěli jsme, nestrpěli jsme zvůli velkoknížat. Tím spíše nestrpíme zvůli bojarů. Na několika místech města vznikly rvačky, třeskly zbraně, byli ranění, byli i mrtví. Bojarové a bohatí kupci rychle opouštěli s něm, aby se ukryli ve svých dvorcích. Rozsužený hladový dav se dal na pochod k sofíské straně. Mnoho mužů mělo brnění a zbraně. Valili se jako rozvodněná řeka ulicemi a uličkami sofijské strany. Lid táhl nejprve do kosmo Děmianské ulice a zaútočil na palác Boževů. Z bohatých komnat za chvíli zbyly pouhé trosky. Když nenalezl ani Bojara, ani Stěpánka, táhl zástup dál k Janové, Ljudincevové a Ljugošské ulici. Bratři, přátelé, Křikl kdo si, divoce. V Nikolském klášteře mají bojaři ve šplicharech hromady A doma nám hladovějí děti, přidávali se ženské hlasy v davu. Pojďme si do kláštera pro obilí. Do kláštera pro obilí. Proč si bojaři obilí schovávají? Dav podněcován ženami táhl ke klášteru. Prolomil vrata a počal vynášet pitle z klásterných sípek. Nevšímali si mnichů, kteří je chytili za ruce a úpěnlivě prosili, aby se obilí nedotýkali. Že přece neumřete hlady. Zbavíte se aspoň toho vašeho tlustého břicha, volali někteří. Naše děti pláčí hlady. A máme se dívat na vás. Když Dav vyplnil klášterní skladiště, odtáhl do pruské ulice. A fanasi Sirkov, který kráčel v čele zástupu, se náhle zastavil. Nevěřil svým očím. Vstříc Davu šel Stěpan, kterého vedli podpaží paží dva měši. Vedou Stěpanka, vedou Stěpanka, stůjte, hoši! Vedou Stěpanka, opakoval Dav. Lidé se zastavili. Podívejte se, Stěpán se sotva drží na nohou. Ti lotři jej strašně mučili. Měši přivedli Stěpana k Afanasii Sirkovovi. Vladika nařídil bojarům, aby Stěpanka vydali, pravil jeden z průvodců. Uklidněte se, dobří lidé, dodal nich. Nač prolévat krev? Vraťte se do svých domovů. Dav zaváhal. Ale v téže chvíli Stěpan odstočil své průvodce a zavrávoval, zavrávoral stříc Davu. Bojar Božev mě dal oslepit, zvolal náhle silným hlasem. Zastaňte se mě, potrestejte zločince. Zoufalý ženský výkřik pronikl k srdci měšťanů. Dav se prudce zamlnil a palil se kupřed. Kapitola 6. Boj začíná. Trufan Amosov opustil směn s něm jako jeden z první. Věděl, že mnoho sněmovníků má pod pláštěm, ne bez příčiny, zbraní. Vzrušení zmocnivší se davu nasvědčovalo, že krvavé srážky nedají na sebe dlouho čekat. Starý mořeplavec se s námahou prodíral hudstým davem, a zamířil k sofíské straně. Tam, v pruské ulici, dožíval svůj věk dřevěný kostelík. Zbudoval jej už děd Trufana Fjodoroviče, kdy se šťastně vrátil domů z dalekých výprav k řece Obu. Kostel měl dvanáct bání, kdysi zlacených. Postavil jej znamenitý tesař do té doby pouhou sekirou bez jediného železného hřebu. Dole pod kostelem bylo prostorné sklepení, vyzděné pórovitým vápencem. Tam ukrývali Amosovovi svůj majetek před ohněm. A v zahradě kolem kostela, hustě zarostlé trávou a křovím, pochovávali členy své rodiny. V kostele se konaly křtiny, svatby i zádušní mše. Tufan Fjodorovič se chystal do půlnočních končin a rozhodl se již, že se vydá na cestu zítra. Dnes si chtěl promluvit s posly Ivanského kupectva, kteří měli podle rady Vladikovi doručit list dánskému králi. Cesta, která posly čekala, nebyla snadná. Vedla zeměmi Rusům nepřátelskými. Avšak takové nebezpečné výpravy nebyly pro tehdejší kupce žádnou zvláštností. Každý novgorodský kupec bral sebou na cestu zbraně a ozbrojil též sluhy, kteří tvořili jeho družinu, dávající ustavičně v sásku svou hlavu a se různým nesnázím, kupci se zocelovali, přivykali nebezpečí a stávali se zdatnými vojáky, výborně ovládajícími zbraně. Trufan Fedorovič vzpomíná na podrobnosti včerejší schůzky váženého novgorodského kupecka, za níž byli zvoleni poslové. Znamení chlapci, pomyslel si. Obětují se pro dobrou věc. Teď jen, aby ti spolehliví, rozvážní muži dorazili do dánské země a šťastně se vrátili zpět. Amosov pohlédl na zavřená vrata kostela a zamířil k malému domku, který přiléhal k obšelé kostelní zdi. Žil zde starý pop, otec Sergii se svou vnučkou. Ježíši Kriste, smiluj se nad námi, zvolal hlučně plavec a zabošil na dveře. Amen, odval, ozvalo se v odpověď. Dveře se otevřely a na Prahu se objevila dívka se zrzavými vlasy a stváří hustě pokrytou pihami. Trufan Fjodorovič, zvolala dívka radostně. Dědeček na vás od rána čeká. V tu chvíli proklouzl kolem dívčiných nohou na ulici mladý kohoutek, zamával bujně křídly a zakokrhal. Dívka se rychle vrhla za ním a obratně jej chytla za ocas. Ale neudržela se na nohou a upadla na dlažbu. Kohoucej s poplašným křikem vyškubl, zanechal v rukou pro jen několik peříček a zlekaně vzlétl na ohradu. Kšá, kšá, mávala na něj rukama dívka vstala ze země když kohout svět do kostelní ohrady, řekla Amosovovi, ještě, že na ulici nikdo není, jinak bychom se s kohoutkem už neschledali. Amosov pohladil dívenku a šel se přivítat s ovcem Sergiem. Pop byl oblečen po domácku v plátěné blůze a kalhotech z téže látky, zastrčených do bílých vlněných punčoch, bez obuvy. Posaď se, trufané, zval přívětivě. Posaď se, příteli, Zapomínáš na starého kamaráda nějak? Zapomínáš? Amosov se znaveně uvelebil na široké lavici. Čemu děkuji za tvou návštěvu? Otec Sergý pohlédl na mořeplavce a pokračoval nečekaj na odpověď. Svlékni si plášť, je to pohodlnější. Přijde sem několik mužů, otče, prohodil Amosov. Našich kupců. Chystej se na cestu. Dej na stůl korbel medoviny. Máš? Mám, Trufane, jak bych neměl. Stařík vyskočil. Ljubašo, oslovil dívku, skoč do sklepa a přinesme dovinu. Zde máš a podalý svazek klíčů s podivnými zuby. Odemkni tímhle a neběhej jako seštěná. Kdo si znovu zaklepal na dveře? Smiluj se, Ježíši Kriste, ozval se tlumený hlas. Amen odpověděla dívka zvučným hlasem a otevřela dveře. Tři muži sehnuli hlavy a vstoupili do světnice. Na první pohled se zdálo, že jsou to vojáci. Pod pláští se leskly ocelové krunýře, na hlavách helmice, u pasů vysely meče. Trufané Fjodoroviči, zvolal nejstarší z nich, když spatřil mořeplavce. Buď zdrav? Všichni tři sněli přílby a uklonili se. Buď zdrav i ty, otče! pokračoval muž a obrátil se k otci Sergiovi. Znovu se všichni poklonili. Posaďte se, dobří lidé, na lavicích je místa dost, ať nám nevynesete spaní. Hosté řinčí se zbraněmi usedli na lavici. Byli to kupci odjíždějící jako poslové do Dánska. Nejstarší z nich, Michal Medovarcev, byl statný padesátník. Na pohled drsný, s tmavými vlasy a šedě prokvetlým plnovousem. Choval se vážně, mluvil pomalu a s důrazem. Druhý posel, Fyodor Žarený, byl mladší, byl mu právě čtyřicet let. Ryšavé, téměř rudé vlasy ze všech stran hustě věnčily ho červenolící, veselou tvář. Vous měl široký, čtverhraný a vlasy vzadu na, krk, na krku krátce přistřižené. Rovný slovanský nos a pravidelné rysy Dodávali ale jeho tváři půvabu. A konečně třetí, Porfiry Voron, byl nejmladší. Nebylo mu dosud ani třicet. Avšak přes jeho mládí vážili si všichni Porfirie Vorona pro jeho bystrost a vzdělání. Porfirý měl vlasy světlé jako čistý len. Poměnkové oči hleděly v lídně a důvěřivě. Mírně zvednutý malý nos mu propůjčoval švihácký vzhled. Vous měl kadeřavý, pěstěný, rozčísnutý na dvě strany. Bylo zřejmé, že Porfiry věnuje svému zemějšku velkou péči. Pod pláštěm neměl obyčejný drátěný nátělník, nýbež pancíř milánské výroby. Trufane Fedoroviči, zvedl hlavu Medovarcev. Jaké jsou tvé rozkazy? A Mosov přehlédl zrakem kupce. Na okamžik zmizely jeho vrázky. Jeho tvář byla laskavá a dobrá. Pozval jsem vás, milí přátelé, abych vám popřál šťastnou cestu a hodně zdraví. Kupci se uklonili. Chtěl jsem vám říci, Amosov umlkl, hleda je vhodná slova. Včela, která vléta do světnice hlasitě bzučela, narážela na slídové okno a rozptilovala jeho myšlenky. Chtěl jsem vám ještě připomenout, přátelé, ozvala se tichá slova, že se nevydáváte na cestu za ziskem, Nýbrž za ruský národ. A Mosozův hlas stvrdl a zpřísněl. Za rodnou novgorodskou zem. Není nic krásnějšího, přátelé, nežli život. Život je k nám štědrý. Dává nám slunce a hvězdy, veliká moře, chladné řeky i temné lesy. Tufan Fjodorovič hovořil zvolna s přestávkami. A ještě dražší, pokračoval po chvíli přemýšlení, je muži jeho čest. Dobrá či špatná pověst žije po věky. Neutone ve vodě, neschoří v ohni, neschně v zemi. Člověk je dávno mrtev, ale jeho jména, byly-li až, do, byli až do smrti čestný, vzpomínají lidé v dobrém, když to muži nečestnému klnou. A Mosov se znovu odmučel. Včela dosud hlučně, hlučně bzučela a tloukla o okno, Avšak nyní ji už nikdo neslyšel. Špatně by se žilo na zemi, kdyby zemřela čest. A musovová tvář se stopami po neštovicích se perlila potem. Mořeplavec se nebyl zvyklý tak mnoho hovořit. Avšak nelitujte ani života, ani cti. je třeba přinést oběť rodné zemi. Největší a nejdražší je láska k zemi vašich otců, dědů a pradědů. Nic není nad tuto lásku cenějšího. Kdo obětoval svůj život a svou čest za rodnou zem, bude věčně žít v srdci národa. Nezapomínejte, přátelé, naše drahá ruská země je skropena krví mnoha mužů a není v celém světě bohatství, které by tuto krev vykoupilo. Kupci si všimli, že jediné Amosovo oko několikrát rychle zamřikalo. Vzrušení starého mořeplavce se přeneslo na všechny ostatní. Mluvíš příliš smutně, Trufane Fidoroviči, prohodil tenkým hlasem otec Sergii. Co tu stojíš, nezbeznice, s otevřenou pusou, křikl na vňučku a otřel si zezi. Dej sem tu medovinu. A Mosov vzal z dívčiných rukou veliký pohár a pozvedl jej. Za život, za čest, za ruskou zemi, pravil slavnostně a smočil bílý knír v pěnivé medovině. Napil se dlouhým douškem a podal pohár Medovarcevovi. Díky za vzácná slova, trufane Fjodoroviči. Nestrácej naději. Vynaložíme všechny své síly a splníme svěřený úkol. Pohár koloval kolem stolu. Poslední se napil otec Sergii. Ještě vám řeknu poslední slova, Trufan Fjodorovič opět zvážnil. O vašem odjezdu nikdo neví, ale přesto je třeba mít se na pozoru. Cesta vede cizí zemí a může se lecos přihodit. Vyměl z kapsy tři kožené váčky, položil je na stůl a pravil: Vezměte si je. Jugorští kupci vám posílají každému 100 tolarů. Ne, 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 dodal spěšně, když si všiml, že poslové chtějí odmítnout dar. Vezměte si to, cestou budete peněz potřebovat a naše věc je přece společná. Kupci na sebe pohlédli. Vzali si peníze, vstali od stolu a počali se loučit. Otec Sergii jim požehnal na cestu. Amosov každého z nich vřele objal. Hosté, řinčí se zbraněmi a sklonivše hlavy, aby nenarazili přílbami otrám nad dveřmi, vyšli na ulici a zamířili k domu Medovarcovovu, kde na ně čekali sluhové. Je mi těch kupců líto, poznamenal otec Sergii. Je to, jako bychom je posírali na smrt. Amosov mlčel. Chodil zamišlen těžkými kroky sem a tam na podřevěné podlaze světnice. Však my dojdeme k cíli, zvolal náhle hlasitě. I Hanzu nakonec přemůžeme a přivezeme obilí. Tak opět přecházel mlčký zbou a stará podlaha se prohýbala pod jeho kroky. Co je to záluk? Slyšíš, Otče? zeptal se náhle Amosov a chvíli poslouchal. Jakoby na blízku ržáli koně a muži řinčili zbraněmi. Promiň, trufane, odpověděl Pop, jsem starý a sluchu už mi špatně slouží, nic neslyším. Amosov vyšel na ulici a rozvedl se pozorně na obě strany. Ulice byla lidu prázdná. Jen na protější straně se namáhavě vlekl kůlhavý žebrák. Když došel k ševcovskému krámku. Žebrák se zastavil a zabušil na zavřené dveře. Pár bod zavěšený na konci tyče na vchodem houpal se ve větru. Otevřeli se dveře sousedního domu. Na Prahu se nejprve objevil chlapec s velkou stříbrnou mísou v rukou. Za chlapcem vyšel vyčouhlý pop s kropenkou a přichůzí zvedal vysoko nohy. Za nimi se vybatolil s vzdechy a kledbami tlustý bojar, nadítý do teplého oděvu, třeba že den nebyl nijak hladný. Pop nemáčel ruku v míse, pak si mával sem a tam, vydatně skrápěl dlažbu před bojarem a přitom co si hůňal. Skupina se ubírala zvolna ku předu a za ní zůstávala mokrá stopa. Vida, bojar se chrání svěcenou vodou před nemocí, pomyslel si Amosov, když šel tlušťoch kolem něho. Nemoci se možná vyvaruješ, ale to sádlo tě zahubí. V uších mu dlouho zněl chrčivý dech bojarů. Vysot konských kopit po dlažbě přiněl mořepravce, aby otočil hlavu. Odil vojáku na se zastavil u bohatého paláce bojera Izáka Boreckého. Vrata se otevřela a jezdci věli do dvora. Tohle tedy byl ten hluk, dohadoval se Trufan Fjodorovič. Borecký schromažďuje vojsko. Pohledl na zvonici a na podlomu, aby na ní vystoupil a podíval se, co se děje na dvoře váženého bojára. Ze zvonice bylo možno spatřit prostorný dvorec Boreckého jako na dlaně. Távořilo zde nejméně 500 ozbrojených jezdců. Vojáci se sedli s koním, jeden po druhém přistupovali k velkým kádím s medovinou, nabírali nápoj do konvic a pili. Z okna panského domu, krytého olověnými pláty, vyhlížel strážný v ocelové přírobě. Ob dva dvorce odvrat vrat Boreckého stál palác Fjodora Arbuzjeva, přítele a kumpána vznešeného bojára. Bojár Fjodor Arbuzjev byl jedním z největších boháčů Novgorodu a jeho pozemky nebyly o nič menší než Boreckého. Také Arbuzjevův dvůr byl plný jesu. Trufan Fjodorovič hleden s údivem na vojenské přípravy bohatých bojarů. Starý mořepávec se rozhledl na obě strany a chystal se sestoupit ze se zvonice, když zaslechl hluk a hlasité výkřiky přicházející z druhé strany. Na konci ulice se objevilo několik lidí, běželi, co si křičeli a mávali rukama. Za nimi se valil hustý dav, mnozí měli v rukou zbraně. Na znamení stážného v Boreckém boreckého dvorci ozval se hluk válečného rohu a týž poplašný signál zazněl u Arbuzieva. Vojáci vz... Vst nasedali na koně. Trufanu Fjodoroviči se sevřelo srdce. Pochopil nyní, proč bojarové sbírali vojsko. Zapomněl na své stáří, seběhl v okamžiku zvěže a rozběhl se ulicí přímo proti divoce povykujícímu zástupu. Stojte, stojte, přátelé, vykřikl a rozpřáhl paže, jako by chtěl zastavit běžící zástupy. Je tam množství vojáků, posekají a porubají vás. Lidé jej obklopili. Mladý koželuch s rukama hnědýma od dubové kůry zaklel, uchopil stál se za vousy a zamával nad ním sekerou. Několik rukou však mladíka zadrželo. Stoj, povídám. Je to možné, plavec Amosov starší. Nikdy nikomu neublížil. Poslechněme si, co nám chce říci. U bojarů Boreckého a Arbuzieva táboří vojsko. Co nevidět, se otevřou vrata, vyrazil ze sebe udýchaní Amosov. Dav se přiblížil. Předuvedli stěpanka a vedle něho šla se slzami v očích a s rozsuchanými vlasy jeho žena Amefa. Co se děje, chlapci? K Amosovovi přistoupil Anafasi Sirkov. Tvář měl rozťatou mečem a zalitou krví. Sotva hýbal jazykem. Buď zráv, pane, uklonil se starému mořeplavci. Amosov neměl ani čas, aby opakoval svá sloma, když se ve vratech Boreckého objevili první jesi. Afanasi Sirkov rázem všechno pochopil. Pobíjí nás tady, chlapci, podřežou nás jako kuřata, rozejděte se po dvorcích, rozutíkejte se, zítra jim to ukážeme. Jízda se hnala jako lavina proti Ďavu. Afanasí kole kolesem v žiku schromáždil stovku dobře ozbrojených měšťanů. Chtěl zadržet jezdce, aby poskytl ostatním čas k záchraně. Několik mužů uchopilo a odvlékalo Amosova. Vylomili nejbližší vrata a ukryli jej v nějakém dvorci. Rozpoutal se boj. Bojarská družina rozprášila všich měšťanů a jala se pronásledovat prchající dav. Jestli sekali napravo, nalevo, poráželi lidi na zem a koně po nich šlapali kopity. Kapitola sedmá na rozcestí. Na druhém konci města postupovala podél hliněného náspu zvona ku kupředu kupecká karavana, sestávající z několika plně naložených povozů, a skupiny ozbrojených jezdců. Do každého vozu byly zapřeženi čtyři silní koně. Náklad byl peclivě přikryt plachtou a pevně přivázán konopnými provazy. Když dorazila Pskovské bráně, karavana se zastavila. Jeden z jezdců, vysoký muž s ryšavou bradou, se skočil u z koně u malé dubové branky s černalé stářím a několikrát na ní hlučně zaklepal. Líška se neotevřela hned, muž musel zabušit ještě jednou. Hej, co jste zač? zvolal chraptivým hlasem strážný, když se konečně objevil ve dveřích. Odpověste! Obyčejní lidé z masa a kostí, odpověděl žertem Ryšavec a pohlédl na hlídačovu rozespalou tvář. Heni s sebou, příteli, a otevři bránu. Jsi tak ospalý, že nepoznáváš vlastní lidi? Nemám rozkaz, odpověděl drsným hlasem strážce a zamračil se. K čemu nemáš rozkaz? K čemu? Abych někoho pouštěl tohle bránou. A vrátný chtěl přibouknout vrátka. Počkej, kamaráde, řekl Řišavec. Podařil se mu vsunout do mezery svou velkou botu. Nespěchej tolik. Práce kvapná, málo platná. Přečti si tenhle vladyku list. Strážný si mlzky, mlčky prohlédl olověnou pečeť přivěšenou k pergamenu na hedvábné stužce. Na jedné straně pečeti bylo vyraženo jméno novgorodského vladyky, a dvojramenný kříž s podstavcem. Na druhé byl obraz Matky Boží. Strážný četl list se při tom rty. Novgorovčí kupci Michal Medovarcov, Fjodor Žarený a Porfiry Voron četl na hlas. Správně, přitaká Ryšavi, čteš dobře. Ti kupci jsme my. O nás mluví ta listina. Tohle, ukázal prstem na svou hruď, je Fjodor Žarený. Na tom strakatém koni v pozlacené přílbě je medovarcev. A Voron má i koně vraného. Má na přílbě modrou stužku. Uvázala mu ji tam jeho nevěsta pro štěstí. Přestaň, mluvko, přerušil jej hlídač. Jenom mě zdržuješ. Dočetl list a pak začal zvolna otevírat rata. Jedete do Pstok, Pskova, Porchova a Ostrova. A co máte na voze? Něco k jídlu nebo střížní zboží? Zeptal se zvědavě. To toho není, rozkřikl se na něj žádný. Otevěrej rychle bránu, jinak uvidíš ty mluvko. Napodobil pospěšně hlídače. Strážný opřel sekeru o kamenou věžní zeď a dlouho se lopotil s těžkými závorami. Konečně se vrata zvolna pootočila v rezavých závěsech a otevřela se. Avšak to byla jen první, vnitřní vrata. Druhý konec věžního průjezdu uzavíral ještě jedny těžké dubové dveře. Ze strážnice vyšli další muži a se si zavzájem vystoupili na dřevěné lešení. Tam stál velký rumpál s dvanácti rameny na každém konci, spojený navzájem silnými dřevěnými tyčemi. Zatímco velitel stráže za pomoci kupeckých sluhů otvíral hlavní pevnostní vrata, ostatní lidači spouštili na železných řetězech těžký padací most. – Hotovo, můžete jet, zvolal jeden z mužů, když ustal žalostný skřípot trámců a velkých železných petlic. Tady máš za svou námahu, právě střízlivě žarený a podával veliteli něco peň. Nedělám to pro tvou ryšovou bradu, nejbež pro svatou Sofii, horbil ho strážný, ale peníze si vzal. Fjodor žarený trhl o těžemi. Bujný kůň okamžitě vyrazil vpřed Pskovskou silnici. S hřmotem přejeli přes most dekotavé povozy. Také ostatní jezdci pobídli koně ostruhami a přejeli most. Jako poslední klusa zvolna medovarce. Když minulý několik začazených kováren, stojících po obou stranách silnice, a asi 20 spustlých domků medovarce se zastavil. Další cesta vedla řídkým smrkovým lesem a bažinatým krajem s chudým rostlinným porostem. Kupec obrátil koně k městu a sněl helmu. Dětinec se tyčil nad vysokým zeleným náspem a dřevěnou pevnostní hradbou a zářil v paprsích večerního slunce zlatými báněmi svých třiceti kostelů. Vysoké zdi, jakoby vystužené kamennými věžemi, obklopoval hluboký příkop naplněný vodou. Buď spohem, veliký Novgorode, mé rodné město. Buď slavný, zachovávej staré zvyky, chraň svobodu svých synů. Od pso, pskovské brány bylo slyšet protáhlý skřípot. Hlídači zvedali most. Za pevnostními hradbami se ozýval hluk velkého města a hláhol kostelní zvonu. Medovarce se sestoupil z koně, pokřižoval se, hluboce se uklonil velikému Novgorodu a políbil rodnou půdu. Pak opět vyskočil do sedla a cválal za ostatní. Zvířený silniční prach brzy skryl očím hlídačů na pskovské bráně jezdce i povoz.